Dobré páteční dopoledne, vítejte u dalšího v pořadí třetího webináře společnosti CIUR. Dnes se zaměříme na to, jak zlepšit akustické vlastnosti konstrukcí. Téma rozebereme s mými dvěma hosty. Je to s námi vedoucí marketingového oddělení paní Marcela Bosáčková. Dobrý den. Dobrý den. A vedoucí obchodního oddělení pan Vojtěch Jedlička. Dobrý den i vám. Dobrý den. Určitě dostanete také prostor vy, a to v závěru dnešního webináře, kdy budeme odpovídat na vaše dotazy. Ty pokládejte v online chatu, který najdete v pravém horním rohu vaší obrazovky. Pojďme se už ale společně podívat na dnešní téma. Jak zlepšit akustické vlastnosti konstrukcí? Velký hluk dokáže potrápit. Očekáváte jej ve svém okolí? Chcete se před ním ochránit? Stěny bez izolace nejsou účinné. Pouští nejen hluk, ale také nepříjemné vibrace. Ty jsou při velkém výskytu zdraví škodlivé. Foukaná izolace Klimatizer Plus, vyrobená z přírodních vláken, v dutině hluk pohlcuje. Navíc má vyšší objemovou hmotnost. Tím se stává více neprůzvučná, hluku odolná. S aplikací izolace Klimatizer Plus neváhejte. Ochrání váš sluch, naladí do příjemného klidu. Rádi vám poradíme s akustikou uvnitř vašeho bydlení. Foukaná izolace Klimatizer Plus odolá hluku a zaručí ticho a klid. CIUR. Příroda, technologie, odpovědnost. Jak už jsem zmínila, dnes je to třetí webinář společnosti CIUR, takže není třeba sáhodlouze představovat tuto firmu. Pokud byste ale náhodou něco nevěděli, nebo bylo by to pro vás úplně neznámé, tedy z firma CIUR, co bychom měli určitě vědět, to podstatné? Já si myslím, že to nejpodstatnější, co můžeme o firmě CIUR vědět, je, že to je ryze česká rodinná firma, která byla založena v roce 1991 a od té doby působí nejen na českém, ale také na celosvětovém trhu. Zabýváme se recyklací odpadových materiálů, z kterých následně vyrábíme od tepelné foukané izolace až po přísady do asfaltových směsí a také výrobky pro automotiv, tedy do automobilového průmyslu. Nejsou to ovšem jenom tyto produkty, které máme v našem portfoliu, jsou to i doplňkové produkty, které máme, abychom vlastně mohli nabídnout jakoby celkový balíček pro naše klienty. A jedním z nich jsou ultratenké akustické desky Wolf, které bychom vám dnes chtěli představit. Akustika je záležitost, kterou by nikdo z nás neměl opomíjet. Proč bychom se na to měli zaměřit? Proč je tak důležitá? Je to prostě strašně důležitý pro nás, jako pro psychiku, pro člověka celkově. Vidíte, že náš slogan Uši nikdy nespí, mají v podstatě pravdu. Já bych jenom chtěla zmínit, že máme pět základních smyslů, kterým je zrak, hmat, čich, chuť, ale také sluch. Ten sluch je pro nás strašně důležitý, protože ho nemůžeme jen tak vypnout. Nemůžeme si říct tak, uši zavřete se, teď nebudete prostě poslouchat. Příklad. Někdo máme manžela, který chrápe, asi ho moc nevypnete, maximálně ho můžete odstěhovat vedle do pokoje. Takže je to velmi důležité. Já jenom bych chtěla tady divákům ukázat, jak moc je to pro nás stresující na jedné naší ukázce právě hluku z třeba signalizačních zařízení. Tak tento zvuk všichni moc dobře známe. Jak s tím jako bojovat? Dá se s tím vůbec něco dělat? Tak samozřejmě takovýhle zvuk je opravdu nepříjemný a nikdo z nás ho nechce poslouchat dnes a denně. Každopádně ta specifikace toho hluku je vždycky individuální a záleží na tom daném zákazníkovi. Vždycky se snažíme od něj co nejvyšší, nejbližší specifikaci toho hluku. My jsme si udělali takové akustické desatero, já vám tady řeknu pět takových základních tezí, které je potřeba z toho zákazníka nejdříve dostat.
To znamená, ten tomu zákazníkovi vysvětlit, že není přece není pro něj dobré ten hluk snášet jakýmkoliv způsobem, že to ovlivňuje jeho zdraví a je potřeba to řešit. Jakým způsobem pojďme začít od zdroje hluku? To je, myslím si, velmi důležité. Takže například, pokud máme hlučného souseda, je potřeba u něj zaklepat, zazvonit a říct sousedovi. Většinou nám práskne dveřma před očima a budeme muset jít domů a řešit to svým způsobem. To znamená, že jsme neodstranili zdroj hluku, ale budeme se snažit odstranit přenosovou cestu. Pokud ani to nepomůže, pak musíme ochránit sami sebe. To znamená zbavit se bytu, nebo se zbavit souseda, a to už jakýmkoliv způsobem. To samozřejmě je s nadsázkou. Co se týče teda té specifikace, říkám, je to vždycky individuální. Je to o našem mozku a to, jakým způsobem zpracováváme ten hluk. Pozor, může se stát, že člověk, jak každý to vnímáme jinak, tak se může stát, že odstraníme dominantní hluk a on najednou uslyší nějaký jiný. To se často stává u starších domů ve staré zástavbě, kde třeba jezdí tramvaje, tak on ty tramvaje předtím neslyšel, potlačili jsme hluk od souseda, ale najednou slyší ty tramvaje, ty nižší třeba frekvence. Takže pozor na to. Samozřejmě desky Wolf jsou nejlepším řešením pro naše konstrukce. Ty řeší nejlépe přenosovou cestu. Na našem trhu jsou nejprodávanějšími deskami desky Foamstar, a to typy Foamstar 3, Foamstar ST3 a Foamstar Twin. Ale o těch vám už řekne více kolega Jedlička. Děkuji za slovo. Takže než si povíme něco víc o našich produktech, chtěl bych vám říct jejich hlavní výhodu, kterou mají všechny společnou. Běžné materiály, které používáme na odhlučnění, jsou rigidní, ať už jsou to různé typy sádrokartonu nebo jiných materiálů. Naše desky Wolf jsou ovšem vyplněny křemičitým jemným pískem, který si můžete představit jako ještě jemnější verzi písku, který se používá do bazénových filtrů. Tento písek a jeho zrna je tak kulatý, že se do sebe nikdy nezaklesne, a to znamená, že se může neustále pohybovat, respektive vibrovat. Tudíž pokud nám přijde akustická vlna, která když prochází konstrukcí, mění se na kinetickou do naší skladby, stane se to, že tato kinetická energie se vybije uvnitř desky Wolf a neprostupuje dále do konstrukce a do našeho obytného prostoru. Nejprodávanějším typem desek Wolf je deska Wolf Foamstar 3, která má 15 mm a laboratorní neprůzvučnost 38 decibelů. Dalším typem je deska Wolf Foamstar ST3. Tato deska má 12,5 mm a laboratorní neprůzvučnost 36 decibelů. Tato deska se používá ve velkých developerských projektech a v projektech, kde se jedná o mnoho metrů čtverečních. Jednou z posledních, ale ne poslední deskou Wolf je deska Wolf Foamstar Twin, která má 10 mm a používá se aktuálně pouze do podlah, díky tomu, jak je tenká, protože všichni víme, že v podlaze většinou nemáme mnoho místa. Jaké jsou akustické požadavky, pokud se budeme bavit tedy o stavebních konstrukcích? Tak těch požadavků je mnoho, ale já bych tady zmínila základní, já tomu říkám akustická bible v projektování, a to je norma ČSN 730532, kde jsou uvedeny požadavky na neprůzvučnost. Jak desky Wolf zlepšují neprůzvučnost? Já bych si dovolila ještě předtím, než o tomhle budeme mluvit o té odborné části, jaké je to vlastně zvyšovat ten hluk, nebo zvyšovat tu neprůzvučnost. Jak vlastně můžeme zvýšit nějaký výkon akustický toho hluku. Pojďme si představit fotbalové fanoušky, kterých je 100, přijde jich na stadion a řeknou si, sakra, nás je málo, potřebujeme trošku přidat na síle. Takže pokud chceme přidat na tom výkonu o 3 decibely, potřebuje těch fanoušků dvakrát tolik. To znamená, aby přišlo 200 fanoušků. Pokud i to je málo, aby překřičeli celý stadion, tak jejich pro 3 decibely opět nutno pozvat dvakrát tolik, to znamená 400 fanoušků. Čili zvýšili jsme ten výkon ze 100 fanoušků až na 400, ale rádoby jsme místo těch 400 máme od jenom pouhých 6 decibelů. Ono to je pouhých 6, ale v té akustice je to hrozně moc. Tady jenom si představíme nějaké zděné konstrukce a jak ta deska Wolf na nich funguje v různých skladbách, které vám rádi moji kolegové v praxi potom představí, je, že ten akustický výkon můžeme zvýšit
až o 24 decibelů. To znamená, záleží na řešení a na tom, jaký hluk nám prostupuje tou konstrukcí, jaký hluk odstraňujeme. To znamená také, čím horší je ta konstrukce, tak tím lépe jí, lépe zvýšíme její výkon. Pokud přijdete ke klientovi a klient tvrdí, že má strašný hluk v bytě a vy nic neslyšíte, bohužel tomuto klientovi pomůže deska Wolf, ale rádoby mám pocit, že mu pomůže jenom výměna bytu. Ale i takovému zákazníkovi lze pomoci pomocí té desky Wolf. Jenom bych apelovala na projektanty. Tady výtah z normy, kde základním požadavkem na rodinné domy, který je uzákoněn, je neprůzvučnost, stavební neprůzvučnost pro jednu obytnou místnost, a to je neprůzvučnost 42 decibelů. Proč to zmiňuji? Tohle je požadavek, který je rád opomíjen v té praxi. My jsme ale na něj nezapomněli. Tohle je projekt našeho rodinného domu Cjur, jedná se o dřevostavbu. A už v základu tohoto projektu je navržena v konstrukci deska Wolf, která brání prostupu hluku i uvnitř té bytové jednotky. Tak jenom nezapomínat na to, je to požadavek, je to základní požadavek a je potřeba s ním umět pracovat. Já bych zmínila takovou typickou českou stavbu, a to je panelový dům. Panelový dům je hodně oblíbené bydlení v dnešní době. Ty sídliště stále stojí, stále jsou oblíbenými destinacemi hlavně mladých lidí, protože se jedná o levnější bydlení a je potřeba řešit i akustiku tam. Pojďme si tady v krátkosti ukázat, jak celý proces probíhá. Bydlíte v panelovém či jiném bytovém domě? Trápí vás hluční sousedé? Nedají vám v noci spát a trápí vás i přes den? Stěny panelových domů jsou v dnešní době vyšších nároků na klid a pohodu nedostačující z hlediska neprůzvučnosti. Hluk od sousedů dokáže znepříjemnit chvíle odpočinku a spánku. Spánek je pro naše zdraví velmi důležitý. Bez dostatečné relaxace se špatně soustředíme na práci. Chybí nám odpočinek, zhoršuje se naše psychika i zdraví. Akustické desky Wolf od firmy Cjur, aplikované na podklad z dřevovláknitých desek zakryté sádrokartonem, zvyšují neprůzvučnost a dokáží vás zbavit nepříjemného hluku od sousedů. Doslova je vymažou. Jejich aplikace zabere pouhopouhé 4 cm. Výplň akustických desek Wolf tvoří křemičitý písek. Svou jemnou strukturou a složením dokáže hluk doslova rozpustit. S návrhem a aplikací akustické izolace ve formě akustických desek Wolf neváhejte. Ochrání vás od nepříjemných chvil a vytvoří klidné prostředí. Vypnou hluk a zajistí pohodu. Rádi vám poradíme s akustikou uvnitř vašeho bydlení. Akustické desky Wolf zvyšují neprůzvučnost, snižují hluk a zajistí klid. Máte stejný či podobný problém? Kontaktujte firmu Cjur na bezplatné lince 800 888 959. Rádi vám poradíme a navrhneme řešení. Cjur. Příroda, technologie, odpovědnost. Tak, viděli jsme video, ve kterém je ukázka toho řešení, jak to může vypadat v takovém panelovém domě. Tady na tom obrázku je jeden z příkladů a jeden z nejvíce stavěných systémů panelových domů, to je systém T06. A základním požadavkem tehdy byla neprůzvučnost 51 decibelů. V dnešní době je ten požadavek 53 decibelů. Je to rozdíl pouhých 2 decibelů. Ale je potřeba si říct, stačí nám v dnešní době 53 decibelů. Je to ten požadavek opravdu standardní, který chceme. Takže já si pokládám tady otázku sama sobě a sama si na ní odpovím. Většinou lidem v dnešní době mají rádi svůj klid doma a většině lidí to nevyhovuje. Já chci jenom zmínit, že ta norma dává nám i prostor pro zvýšené požadavky. Ta norma sama uvádí zvýšené požadavky a ten klient je v dnešní době může požadovat. Zvláště při těch novostavbách, pojďme se podívat na nějakou běžnou novostavbu, co jsou nešvary projekční dnes, v dnešní době, to jsou například výtahy,
vedle obytných místností, a nebo obytná kuchyň postavená vedle sousedního dětského pokojíčku. To může být pro toho uživatele strašně nepříjemný, zvláště pro to dítě, když chce v noci spát a vedle si soused pouští třeba televizi večer, právě tak, jak jsme viděli na tom videu. Standardně, když chceme odhlučnit takovou stěnu před stěnou, sádrokartonovou stěnou s nějakou vloženou izolací, použijeme tloušťku, která má cca 11-12 cm. To při dnešní ceně těch bytů, která se v Praze pohybuje i nad 100 000 za metr čtverečních, to můžete určitě potvrdit. Tak, můžu. tak přijdete vlastně na těch metrech, které si zaberete v podstatě v tom prostoru, tak můžete přijít i o 45 000 a víc, samozřejmě. Takže pokud tam aplikujeme tu naší desku Wolf a zabereme pouhé 4 cm, ušetřili jsme až 30 000 korun na tom metru čtverečním. To už si myslím, že je slušná suma. Já bych ještě upozornila na jeden nešvar, ve kterém se dělají často chyby, a to je požadavek na vzduchovou neprůzvučnost, co se týče hodnot stavebních a laboratorních. To, co je uvedeno v normě, to jsou takové ty hodnoty stavební, a ta hodnota laboratorní a stavební se liší jenom v tom, že na tom R je takový apostrof. Takže jenom, aby jsme to rozlišili, pokud budete mít neprůzvučnost s R s čárkou, tak je to stavební neprůzvučnost. Stavební neprůzvučnost, a pokud bez čárky, tak je to laboratorní hodnota. Laboratorní hodnotu většinou uvádějí výrobci, protože mají tu hodnotu změřenou v laboratořích, a ta hodnota stavební, tam už jsou zakomponovány i ty boční cesty, které na stavbě vznikají. Tak jenom takový malý rozdíl. Co se týče našich hodnot, které uvádíme my v našem akustickém katalogu, tak v tomhle bych předala slovo zase kolegovi. Já opět děkuji. Jak už kolegyně zmínila, máme věc, která se jmenuje akustický katalog. Tento akustický katalog najdete na našich stránkách www.akustickaizolace.cz. Co si představit pod pojmem akustický katalog? Na slajdu, který máme aktuálně k dispozici, můžeme vidět určitý výřez z něho, a to jsou sice masivní stěny. Když přijdete do našeho akustického katalogu, tak pravděpodobně už máte nějaký problém a máte konstrukci, kterou chcete odhlučnit. Ta konstrukce může být strop, stěna nebo podlaha. Vy si vyberete v našem akustickém katalogu, o kterou konstrukci se vám jedná, a pak už se vám ukáží varianty, které můžeme použít. Máme tam samozřejmě variant mnoho, od nějakých ekonomických až po vyvážené a pak dokonce i konstrukce pro náročné, například když byste doma chtěli hrát na bubny nebo kytaru. Ale samozřejmě tyto konstrukce nejsou všechny, proto vždycky apelujeme na naše zákazníky, aby s námi výběr konstrukce konzultovali a my jsme jim mohli poradit například i lepší řešení, protože veškerá řešení rozhodně nemůžeme do našeho katalogu obsáhnout. Na tomto slajdu momentálně vidíme řešení masivní stěny s dřevěným roštem, který je vyplněný čedičovou vatou. Čím těžší, tím samozřejmě lepší. Ten je zaklopen naší deskou Wolf a potom sádrokartonem, který zakončuje veškerá naše řešení. Teď se přesuneme ke konstrukci na stropu, odhlučnění stropu. Tady vidíme odhlučnění na lehkém roštu hliníkovém. Vidíme, že je opět vyplněn vatou, zaklopen deskou Wolf a opět ukončujeme sádrokartonem. Tady bych vám chtěl jenom říct, že pokud řešíme odhlučnění souseda, který nad námi dupe, nebo dítě si tam hraje s balónem nebo na odstrkovadle, je dobré se pokusit vždycky nejdříve řešit to s tím sousedem, protože řešení podlahy u souseda v tomto případě je mnohem efektivnější než řešení stropu u nás, ale bohužel všichni víme, jaké máme vztahy s našimi sousedy, a ti, kteří je mají dobré, tak tím bych těmto chtěl pogratulovat. Tady vidíme plnoplošnou aplikaci záklop stropu. Takováto aplikace už se používá spíše v hudebních klubech, respektive v průmyslových objektech, kde je to nějaké složitější a náročnější na akustiku. Tady vidíme opět stránku z našeho akustického katalogu, kde vidíme kompletní skladbu toho řešení stropu. Je to jednoduché řešení stropu, dřevěný rošt, čedičová vata, záklop deskami Wolf a ukončení sádrokartonem.
teď bych chtěl, aby nám kolegyně Bosáčková pověděla něco o kročejovém hluku, respektive kročejové neprůzvučnosti a jaký je vlastně mezi tím rozdíl a co si pod tím vůbec představit. Přesně tak, protože pro mě slovo kročejový je zcela nové. Tak říká se to kročejový, protože typickým hlukem, který tomu dal název, je to, že někdo chodí nad vámi na stropě. Ten požadavek je zase zakotven v té normě ČSN 730532. Říkáme mu vážená hodnota kročejové neprůzvučnosti. Proč já radši používám slovo kročejový hluk? Protože tady je to opačně než u té neprůzvučnosti. To znamená, čím nižší ta hodnota je, tím je pro nás ta konstrukce mnohem přínosnější a lepší. Můžu zase uvést takový příklad jako z praxe. Máte hospodu plnou lidí a ta servírka si řekne, sakra chlapi, já chci snížit hluk o 3 decibely. Je vás tady 100, musí půlka jít domů. Takže jich musí takových 50 vyhodit, aby snížila hluk o 3 decibely. Pokud je jí to pořád málo a chce snížit o další 3 decibely, musí jich zase polovinu vyházet, takže jich tam nakonec zbyde jen 25. No moc asi neviděla, ale snížila si hluk o 6 decibelů. Já vám na tom chci jenom uvést, jak hodně zase lidí to musí být, aby snížila ten výkon o těch 6 decibelů. To znamená, zase máme laboratorní hodnotu, stavební hodnotu. Tady pozor, ten rozdíl v tom není příliš velký, jedná se zhruba o 1 decibel. Co se týče teda té kročejové neprůzvučnosti, neznamená to, že nad náma jenom někdo dupe, ale jak už kolega říkal, může si tam dítě hrát s balónem, může tam jezdit na ostrkovadle, na koloběžce, co já vím, co souseda všechno napadne, aby tam dělal, tahal nábytek. To znamená, že i na tom záleží. A kročovou neprozvučnost neřešíme jenom v souvislosti se sousedem nad náma, ale můžeme ji řešit i v souvislosti souseda vedle nás. Po případě se kročový hluk řeší i když pod náma jsou třeba hromadné garáže. To znamená, že ten hluk pojezdu těch aut může ovlivňovat nás v tom bytě nad těmi garážemi. Tak. A tady vidíme nějaké způsoby řešení a já už bych zase předala slovo kolegovi, který o tom ví víc. Pardon. Tak tady můžeme vidět řešení podkroví, rekonstrukce podkroví s deskami Wolf, kde pravděpodobně tedy se jedná o to, že to podkroví už chceme nejenom využívat jako skladiště, ale jako obytný prostor a tyto prostory většinou nemývají ty stropy řešené nějak akusticky a tady je deska Wolf velice vhodným materiálem pro toto řešení. Další, co vidíme, je na obrázku řešení monolitové podlahy v panelovém domě, kde se deska Wolf pokládá přímo na betonovou podlahu. Máme-li podlahu dostatečně rovnou, můžeme pokládat desku Wolf přímo na podlahu. Máme-li nějaké drobné nerovnosti, použijeme geotextily s nějakou střední gramáží kolem 300 gramů na metr čtvereční. Pokud si vybereme podlahu, která je plovoucí, tudíž klasická plovoucí podlaha, nebo například vinyl na lamelách, který se instaluje v Click systému, můžeme i desky Wolf pod něj pokládat plovoucím způsobem a podlahu přímo na něj bez nutnosti použití nylonu nebo jiných materiálů. Pokud bychom si přáli podlahu lepenou, je nutné prolepit i desky Wolf pod ní s rozkládacími podložkami, které vidíme na obrázku zde na deskách Wolf. Tady už se přesouváme opět k výřezu z našeho akustického katalogu. Zde můžeme vidět použití na lehkém roštu, které jsme viděli na té první fotce v podkroví. Zde vidíte, že skladba je opět jednoduchá, je provedená suchou cestou, tudíž montáž je rychlá a snadná. Abych se přesunul ještě k jednomu materiálu, který od firmy Wolf Bavaria používáme a nakupujeme, je to, tady mám takový vzorek, je to materiál Wolf Phone Strip. Tento materiál používáme, jak uvidíte na dalším obrázku, v dřevostavbách, převážně v dřevostavbách s použitím CLT panelu. Tento proužek, vlastně oddělovací pruh, nám pomáhá v tom, že se nám hluk neroznáší do konstrukce celého domu, zrovna ten kročový hluk, o kterém jsme mluvili. Je to momentálně inovativní materiál, doposud se používaly
podložky polyuretanové. Předpokládám, že většina z vás zná, byly v různých barvách a bylo velmi důležité, která se kam dá podle toho, jaká je na ní vyvinuta zátěž. U našeho materiálu je to úplně jedno, to znamená, že ho můžete použít kdekoliv v té stavbě a znamená to také, že není potřeba vlastně hlídat tam ty dělníky a nemůže dojít k nějaké fatální chybě. Materiál je vybaven vodě neprodyšnou folií, to znamená, že je možné montovat ho takhle venku, jak vidíte na tom obrázku, a nestane se vůbec nic, když na něj sprchne. Další věc, kterou máme v portfoliu k produktům Wolf, jsou samozřejmě doplňkové produkty Wolf, jako je například tato páska, kterou vidíte na obrázku, nebo kterou mám teď v ruce. Tato páska vypadá jako běžná papírová páska, ale není. Je tam jiné lepidlo, je tam toho lepidla více a teď uvidíte, proč je to důležité. Tady vidíme zapravování vlastně těch desek, protože samozřejmě ne vždycky nám to vyjde přesně a potřebujeme desku zaříznout. Při tom zaříznutí, které vidíte, není na něj potřeba používat nutně přímočarou pilu, jako vidíte na obrázku, jde to samozřejmě i běžným kobercovým zalamovacím nožem. Tak nám vzniká vlastně nějaký výsyp, takový ten hrobeček, když to řekneme, se nám z toho vysype. A samozřejmě vzhledem k tomu, jak je ten písek jemný, je z toho i jakoby prach. Ten prach nám zůstane samozřejmě na boku té desky a pokud bychom použili běžnou papírovou pásku, je na 99% pravděpodobné, že ta páska nám na tom nebude držet, slepí se nám z toho a ten písek se nám vysype, tudíž můžeme celou konstrukci rozebrat a začít od znovu. Proto je důležité použít přímo tu naší pásku. Vy si asi teď říkáte, ten písek se nám z toho vysype. Bude nám ta deska fungovat dál? Nebude. To úplně jednoduché. Běžný výsyp z té desky, který se nám může stát, ničemu nevadí určitě. Pokud byste ovšem měli pocit, že se toho písku vysypalo moc z té desky, máme připravený ten ořez, který jsme vlastně odřízli a z toho můžeme do kusu desky, který budeme používat, ten písek přesypat. Dále vidíme, jak se ta deska oblepuje tou páskou. Je to velice jednoduché, zvládne to opravdu každý. Je v podstatě jediné, co je důležité, je, aby ta páska byla tak nějak rovnoměrně nalepená na střed té desky. Náš materiál je dobrý v tom, že si ho samozřejmě můžete nainstalovat i sami doma. Pokud je to akustické řešení nějaké komplikovanější, je dobré obrátit se na některého z našich partnerů, který se akustikou zabývá, ale pokud je to nějaká běžná konstrukce, máme samozřejmě na našich stránkách, které vidíte na slajdu pod obrázky, najít poměrně komplexní návod, velmi podrobný, ale jednoduše pochopitelný, s kterým tuto instalaci zvládnete sami doma. Bylo toho tady řečeno opravdu hodně. Na co bychom si tedy rozhodně měli zaměřit, na co bychom měli myslet? Především sami na sebe. Ku podivu, to ego by mělo být v téhle chvíli úplně to nejdůležitější. A to z jednoho prostého důvodu. My jsme firma, která se zabývá i tepelnýma izolacema. Ten základní požadavek ve stavebnictví je úspora energie, co se týče tepelné izolace. A tu úsporu energie lze převést na peníze. Ale co se týče ochrany proti hluku, je to taková filozofická otázka, jde převést na peníze, jde naše zdraví převést na peníze. To znamená, už jsem o tom mluvila, chraňme sami sebe nejdříve, své nejbližší, tak, aby nebyli atakováni nadměrným a přílišným hlukem. Pokud se chcete vybít, běžte na nějaké utkání, o kterém jsme mluvili, nebo na koncert nějaké své oblíbené skupiny. Tam to určitě oceníme, ten hluk, ale v tom bydlení, kde potřebujeme mít klid, někdy je to i v kanceláři, kde potřebujeme mít klid na práci, tak je potřeba myslet především sám na sebe. Jak už jsem slibovala, dostanete prostor i vy. Pokud vás tedy cokoliv zajímá, určitě nám napište, a to do našeho online chatu, který najdete v pravém horním rohu vaší obrazovky. Za chvilku se vrátíme a na všechno budeme odpovídat.
Jak zlepšit akustické vlastnosti konstrukce? To je dnešní téma, do kterého se můžete právě teď zapojit i vy. Pokud jste nám tedy ještě nenapsali svou otázku, tak ho určitě tak učiňte teď, a to v našem online chatu. Začíná se nám to tady pomalu hromadit, takže myslím, že se do toho tady společně pustíme. Máme tu hned několik pozdravů, takže všem, kteří nám přejou dobrý den, tak i vám dobrý den. A pojďme k první otázce. Tu máme od pana Vrata Jilka. Dobrý den. Pohlcuje deska Wolf rovněž nízkofrekvenční zvuky? Tak dobrý den, já vám chci poděkovat za váš dotaz. Jak už jsem zmínil při představení desek Wolf, tyto desky jsou vyplněné jemným křemičitým pískem a to znamená, že ta kinetická energie se pohltí uvnitř té desky. A kinetická energie se nejvíc vytváří právě těch v nízkých frekvencích, takže vám mohu odpovědět jednoznačně ano. Píše nám taky pan Petr Zazvonil. Je možné objednat si u vás i měření zvuku? Tak na tu otázku odpovím já. Není možné si u nás objednat měření zvuku jako jenom měření zvuku. Samozřejmě jsme firma, která dodává materiál stavební a měření pro účely, třeba když zákazník chce reklamovat nějakou stěnu, tak měření může provádět jenom autorizovaná nebo akreditovaná právnická osoba. Píše nám také Marie Kuželová. Dobrý den, zajímá mě jedna věc. Co se stane, když mě vyplaví soused? Tak to je otázka asi pro mne. Je to úplně jednoduché, záleží na tom, jak moc vás ten soused vyplaví. Vždycky je dobré zavolat přímo nám a celou situaci konzultovat. Nicméně na tento produkt deska Wolf je papírový, je to papírová voština, a to znamená, že snadno nasákne, ale také snadno vyschne. Takže pokud dáme materiálu možnost vyschnout, jeho vlastnosti se nezmění. Pokud ovšem vám v bytě stálo čtvrt metru vody 2 dny, tak potom samozřejmě asi bude potřeba uvažovat o výměně. Další dotaz má pan Radek Soukup. Může si člověk desky namontovat sám? Pokud ano, potřebují nějaké speciální nářadí? Tak ano, desky Wolf si samozřejmě můžeme namontovat doma i sami. Jak už jsem zmiňoval v předchozí části, můžete se podívat na naše stránky www.akustickaizolace.cz, kde najdete podrobný návod, jak s našimi deskami zacházet a jak je instalovat. A vlastně žádné speciální nářadí nepotřebujete. Potřebujete vrtačku, kladivo, zalamovací nůž a pak samozřejmě doplňky naše, jako je páska a akustické hmoždiny. Ptá se pan Karel Neuber, dobrý den, dají se koupit desky Wolf v běžných stavebninách nebo hobby marketech? Tak to je otázka opět zase pro mne. V některých stavebninách se dají naše desky objednat, bohužel zatím nemáme žádné stavebniny, které by je měly běžně skladem, ale například máme poměrně úzkou spolupráci se stavebninami Woodcott, takže ve stavebninách Woodcott je možné naše desky sehnat. Píše pan Němeček, jaká je dodací lhůta desek? Dodací lhůta desek záleží samozřejmě na typu dopravy. Pokud máme nějaké větší množství a je potřeba kamionová doprava, samozřejmě všichni víme, že doprava je dnes vytížená. Pokud se jedná pouze o přepravní službu nebo o to, že si desky vyzvednete u nás, můžete mít v podstatě okamžitě, protože vždy máme dostatek desek skladem. Další dotaz máme od Andreje Podlepské. Jak prosím ošetřit efektivně stěnu, včetně dveří, kde je dveřní prostor do další obytné místnosti? Tak zkusím odpovědět já. Samozřejmě, jako existují tepelné mosty v té tepelné technice, tak existují akustické mosty v té akustice. To znamená, že jsou místa, která jsou náchylná k tomu, aby zvuk prostupoval. To ošetření a to provedení na té stěně je samozřejmě v rámci té firmy, která to provádí, protože my máme spoustu odborných firm, které provádějí profesionální aplikaci těch desek Wolf. Každopádně ten otvor dveřní lze třeba utěsnit, dát navíc těsnění do těch dveří, ale to už je otázka na firmu, která prodává ty dveře, bohužel ne na nás. Máme tu ještě jednou dotaz od pana Vrátílka. Co se stane, když bych do stěny s deskou Wolf chtěl něco ukotvit? Při provrtání desky se křemičitá výplň vysype? Tak to je dobrá otázka. Ta křemičitá výplň se určitě trošku vysype a vysype se přesně ten objem toho vrtáku. Ta deska má v sobě vlastně taková žebra a tyto žebra musí být vždycky vodorovně. Tudíž pokud je máte takto vodorovně, vysype se vám opravdu jenom to malinko, které provrtáte. Pokud by desky byly namontovány špatným způsobem a tyto žebra by byly vlastně svislé, tak se vám potom vysype veškerý objem nad tou dírou. Jinak, co se týče kotvení do stěny, máme samozřejmě i skladby, které jsou pro
tyto účely přizpůsobeny. Například pro kuchyně máme skladbu, kde je vložena ještě i OSB deska na rošt, tudíž můžete kotvit vlastně ty skříňky, kam potřebujete. To byla pro tuto chvíli poslední otázka. Pokud vás ještě něco zajímá, tak máte poslední chvilky, určitě napište do našeho online chatu. Já určitě bych ráda tady zmínila vaše kontakty, pokud by vás chtěl někdo zkontaktovat a prodiskutovat, co potřebuje, nepotřebuje, kde, kam se může obrátit na vás. Tak určitě se může obrátit na naši firmu Cure, která sídlí v Brandýse nad Labem. Na našich webových stránkách www.cure.cz jsou veškeré kontakty na naše obchodní zástupce, tady na kolegu Jedličku. A co se týče, kde nás můžou diváci v nejbližší době vidět, tak budeme vystavovat na veletrhu Forarch, který začíná 17. září tady na výstavišti v Letňanech. A diváci se můžou těšit na naší novou virtuální realitu, ve které si můžou virtuálně zafoukat klimatizér plus. A můžou se těšit na naše kolegy, kteří jim řeknou jak o našich ultratenkých akustických deskách Wolf, tak o našich dalších produktech, jako je klimatizér plus. Téma třetího webináře společnosti Cure bylo, jak zlepšit akustické vlastnosti konstrukce. Dnešními hosty byl pan vedoucí obchodního oddělení, pan Vojtěch Jedlička. Děkuji za návštěvu. Děkuji za pozvání. A byla to s námi i vedoucí marketingového oddělení, paní Marcela Bosáčková. Já také děkuji. My vám děkujeme, že jste si udělali čas, že jste vydrželi až do konce a budeme se těšit opět někdy příště. Hezký zbytek dne a pohodový víkend. Naschledanou. Naschledanou.